My jsme se tady doteď bavili většinou o spotřebičích do kuchyně, ale vy dovážíte samozřejmě mnohem víc věcí. Co dalšího máte v nabídce? Zásadními přístroji nebo pomocníky, které do domácnosti, ale také kanceláří dovážíme, je čistička vzduchu, plazmová, která nikdy nepotřebuje vyměnit filtr, stačí ho omýt nebo dokonce dát jen do myčky. Pak je to filtrace vody, která je významná tím, že nepotřebuje připojit ani do elektřiny, ani na tlakovou vodu. Můžete ji používat na chatě, na cestách, v kanceláři, doma. No a potom samozřejmě spoustu neelektrických pomocníků, jako jsou úžasné vybroušené nože značky Samura, spoustu řad nádobí od nepřilnavého přes litinové, nerezové nebo s keramickým povrchem. Rovněž kromě vaření a smažení formy na pečení, a to jak pevné, nepřilnavé, tak ze speciálního platinum silikonu. A řadu dalších jiných menších pomocníků pro buď specifické úkony nebo velmi specializované operace při přípravě pokrmů. My jsme tady dnes, Petře, vyprodukovali poměrně dost jídla. Ani jsme ho všechno nesnědli. Nepřijde to na zmar? V žádném případě. Filozofie neplýtvání je u nás zastoupena dokonce v sortimentu. Máme vynikající hermetické a dokonce vakuovatelné jídelní boxy, dózy nebo dokonce termoláhve, které uchovávají teplotu nebo naopak chlazené nápoje. Takže nic nevyhodíme, všechno lze skutečně úplně dokonale uskladnit.